I 200 let po své smrti přináší otec genetiky nové poznatky. Na podzim loňského roku se vědcům z Masarykovy univerzity podařilo získat jeho ostatky z hrobu augustiniánů na Ústředním hřbitově v Brně. V loňském roce už vlastně začátkem ledna v únoru, kdy byly zde odebírány vzorky z předmětu z Mendelovy pozůstalosti a potom dále spojovány se vzorky nebo porovnávány se vzorky, které byly odebrány v rámci exhumace. Další výsledky výzkumu muzeum postupně zveřejní. Otce genetiky opět pohřbí 5. listopadu. Slavný vědec se proslavil genetickými pokusy na hrachu, díky kterým objevil základy dědičnosti. V Brně ho připomíná Mendlovo muzeum s expozicemi věnovanými jeho životu a pokusům. Plánujeme vystavit tuto výstavu přímo v Mendelově muzeu v těch nových prostorách v prvním patře tady v opatství a určitě bychom i rádi prezentovali jako putovní výstavu, to znamená, ještě nemáme přesně zjištěno kde, ale určitě bychom ji poskytli třeba dalším institucím. Výstava k výročí Mendlova narození se dostala až do Dubaje. Měla velký úspěch a zavítala na ně řada českých i zahraničních návštěvníků. Co se týká Mendlové expozice, myslím si, že tam bylo nejzajímavější nějaké poukázání na to, jakým způsobem přispěl celkovo ku genetike a potom vlastně tam byla velmi zajímavá expozice o něm, co se týká vlastně toho zložení DNA s nějakou videoexpozíciou. Myslím si, že to měli velmi dobře připravené. Mendlovo muzeum teď obnovuje i skleník, kde vědec prováděl své experimenty. Oslavy výročí narození Johanna Gregora Mendla budou pokračovat i nadále. Součástí příprav je nová stálá expozice v Mendlově muzeu nebo festival věnovaný slavnému vědci, který se uskuteční letos v červenci. Pro Mony TV Karolína Podborská a Klára Nesitová.